Pohadí královně. Žil v oné době mudrců, řecký učenec jménem Daniel. Dlouho si přál syna, ale když se konečně k stáru mělo jeho přání vyplnit, musel odejít z tohoto pomývého světa do světa věčného. Dříve než však zemřel, povolal k sobě manželku a rozloučil se s ní těmito slovy odcházím. A dobře vím, že až tu nebudu, narodí se mi syn, který se jednou zeptá, jakému otec zůstavil v dědictví. Zanechávám mu tedy v životě možnost poznat veškeré učení svého času. Brzy po mudrcově smrti se syn Hásy narodil. Matka mu chtěla dát tu nejlepší vychování i vzdělání. Poslala ho proto od pěti let do škol. Ale milý Hásit se vůbec svému otci nepodobal. Ve školách se neučil, ani k řemeslu se kloudně nehodil. Oženili jej tedy, doufajíce, že ho starost o rodinu přivede na správnou cestu. Jenže syn se ani teď k ničemu neměl a ubohá matka si už s ním nevěděla rady. Nakonec se však nad ní smilovali sousedé dřevorubci a vzali sebou nezdárníka na práci do lesa. Hásip jim pomáhal sekat a svážet dřevo a nemohli si na něho naříkat, kterého si dne. Se však rozpršelo jako skonve. Ukryli se tedy do jeskyně, a čekali, až déšť ustane. Hásip seděl opodál ostatních a tloukl z dlouhé chvíle sekerou do kamenů kolem sebe. Když najednou jeho uši postřehly dutý zvuk, který dával tušit, že je v podzemí nějaký prostor. Honem kameny uvolnil, odtáhl a opravdu přímo pod ním zel černý otvor z něhož ucítil pronikavou vůni včelího medu. Přikem přivolal druhé dřevorubce. Jeden z nich natáhl do otvoru ruku. Jakmile ucítil mezi prsty lepkavou hmotu, nebylo pochyb. Hásip objevil velikou nádrž s medem. Dřevorubci si hned věděli s tak zácným objevem rady. Pospíšili si domů pro konvice, čbány i nádoby, jaké jen sehnali, a zatímco nechali hásyba v jeskyni na hlídce, čile s medem ve městě obchodovali, dokud nádrž nevyprázdnili. V několika dnech se stali zámožnými obchodníky, ale čím více medu ubývalo, tím neodbytněji na ně dotírala otázka, jak odměnit hásyba. Vždyť on měl právo na největší podíl z nálezu. Nezbývá nám, než se ho zbavit, řekl po dlouhém uvažování nejstarší dřevorubec. A všichni s ním rádi souhlasili. Poněvadž sotva zbohatli, stali se i lakotnými. Brzy se také domluvili na společném plánu. Spustili Hasiba na provaze do nádrže, aby vybral poslední zbytky, a když byl na dně, Hodili provaz dolů, otvor zavalili a utíkali do města rozhlásit, že ho roztrhal vlk. Když pak hásibová matka oplakávala svého jediného, seděl její syn sklesle nad ní nádrže a přemýšlel, která by se dostal z pasti. Náhle jeho oči zabloudily k místu, v němž jako by nehnutá tma propouštěla. Úzoučky, patrsek světla. Přistoupil blíž, ohmatal stěny nádrže, tam pod tlakem jeho prstů stěny povolovaly, světlo se šířilo a hásy psi rozedřel ruce do krvava, ve snaze otvor co nejrychleji zvětšit. Konečně se jim mohlo protáhnout, vysoukal se do osvětlené dlouhé chodby. Prošel mnoha zákruty až narazil na černou železnou bránu se stříbrným zámkem. V němž vězel zlatý klíč. Otočil jím a sotva pohnul veřejí, oslnil ho zelený jas, vycházející z nedalekého jezera. Ale nebylo to jezero. Místo vody se tu třpitila hladina smaragdů a uprostřed se zdvíhal malý pahorek se zlatým královským křeslem. Kolem něhož bylo rozestavěno mnoho sedátek. Hlasy je začal počítat. Protože však byl unavený, přišla na něho dřímota a brzy usnul docela. Kdo ví, jak spal dlouho? Probudilo ho podivné syčení, jako by se dostal mezi tisíce hadů. Ne tisíce snad desetitisíce jich bylo. Kam jen oko dohlédlo, máceli svými těly na těch stoličkách a zlobně na něho upírali strnulé oči, zasazené do spoštěných hlav jako uhlíky. Na královském křesle pak spočíval had s krásnou dívčí tváří a ten promluvil lidským hlasem. Neboj se, hásibe vím, že jsi mým osudem a dokud zde budeš, nikdo ti nesmí ublížit. Jsem hadí královna a bylo mi předurčeno, abych tě naučila moudrosti. Teprve potom se budeš moci vrátit mezi lidi. Hásit. Stále nevěděl, zda bdí či sní, ale když královna poručila přinést ovoce a ořechy, osmělil se a po jídle jí pověděl vše, co ho dosud potkalo. Ještě si svět nepoznal, řekla hadí královna, když skončil. Sama ti nyní budu vyprávět a ustanu teprve tehdy, až se ti po světě znovu zasteskne. Míjeli dny, míjeli noci, za nichž se Hásip dověděl veškerou moudrost tohoto světa. A trvalo to celé dva roky, než si vůbec vzpomněl na domov, potom však na něho dotírala ta myšlenka stále neodbytněji, až se nakonec svěřil královně se svým přáním. Věděla jsem, že se budeš chtít vrátit, a nemohu ti v tom bránit. Slib mi však jedno, protože na tom závisí můj život. Nechoď nikdy dolázní. Aby druzí spatřili tvé tělo. Hásip nerozuměl ani zamák tak podivnému přání, ale rád přislíbil. Královna ho ještě bohatě obdarovala ze svých pokladů a potom ho vyvedla klikatými chodbami na svět. Jak Hásip pospíchal domů a jakou měla matka radost, že ho vidí po dvou letech živého a zdravého. Bývalí dřevorubci. Z nichž se nyní stali zámožní obchodníci, se zachovali, jak se sluší. Každý dal hásibovi polovinu svého majetku, a tak se i on stal váženým mužem. Teď teprve v něm sousedé poznávali syna mudrce Daniela, ovšem dovedl se znalostí promluvit, a nebylo vědecké disputace, které by neobstál. Proto se Hásib zanedlouho stal i častým návštěvníkem sultánova dvora. Také zde se podivovaly jeho učenosti. Jen vezír Šumhůr potají na Hásiba žárlil. Po nějakém čase však sultán Karazdán onemocněl nejtěžší nemocí, malomocenstvím. A nikdo, ba ani Hásib si nevěděl rady. Tehdy se stalo, že vezír Šumhur pozval Hásiba do svých lázní a třeba, že ten se zdráhal, nedal jinak. I vysvlékli jej do naha. A tu vezír, pohlíže je na Hásibovo tělo, povolal dvacet mužů ze stráže. Ještě tvrdíš, že neznáš lék proti sultánově nemoci? Řekl potom a pokračoval. Podívej se na své břicho, je černé. Jen ten, kdo poznal hadí královnu, má černé břicho. Co to má společného se sultánovou nemocí? zeptal se rozhořčeně Hásip, ale vezír mu odpověděl. Vidím, že ještě neznáš všechnu moudrost knih, neboť tam stojí psáno, že jediným lékem proti malomocenství je pečené maso z hadí královny a protože jenom ty víš, kde královna přebývá, zavedeš nás k jejímu úkrytu, nebo to s tebou špatně dopadne. Chtě nechtě, dovedl Hásib vezíra s družinou do jeskyně, ale cestu do podzemí hledat nemusel. Královna už na ně čekala. Vím, proč přicházíš, hásibe, řekla mu na uvítanou. Vím také, že musím umřít tvou rukou, i když jsem tomu chtěla zabránit. Nestrachuj se a odnes mne tedy do sultánova paláce. Před úžasnými vojáky vzal hásit královnu do náruče a vyplnil její příkaz. V paláci hned vezír běžel zvěstovat králi radostnou novinu a hásit s královnou osaměli. Zapamatuj si dobře moje poslední slova, neboť vezír Šumhůr ti ukládá o život, řekla hadí královna. Až mne vezír zabije, rozřeže mé tělo na kousky a nechá je v kotlíku vařit, řekne ti, abys sebral do lahvičky pěnu, která vystoupí. Poslechni jeho příkazu, ale nezapomeň, kde lahvičku máš poněvadž zanedlouho vystoupí pěna po druhé a vezír ti na dá lahvičku na vlas stejnou. Střes však té druhé pěny napít. Královna ani nedopověděla svá tajemství a už tu byl vezír Šumhur s nabroušeným nožem. Všechno, co předpověděla, se stalo. A když mělo být hadí maso podáno nemocnému králi, řekl vezír, Dej mi teď první lahvičku s pěnou a sám si otevři druhou. Společně je na místě vypijeme a staneme se nejmoudřejšími z moudrých. Hásip dbal na radu u bohé královny a podal vezírovi tu druhou lahvičku. Jakmile pak šumhur polkl první doušek, obrátil oči v sloup a padl mrtev. Sám tedy po právu zahynul smrtí, kterou přichystal druhému. Za to nemoc sultána Karazdána po požití hadího masa rychle ustoupila a když se panovník uzdravil docela, jmenoval Hásiba nejvyšším vezírem říše. Dobře tak učinil, neboť Hásib v té době znal jako nikdo jiný na světě dokonalé veškeré učení svého času.